Dobrý den, vítejte u druhého dílu reality show z podzemní Ambroziády 2014. Dneska jsme se krásně všichni vyspínkali, protože proběhla změna času. Také dnes odstartovaly volitelné workshopy a naše barevné komando navštívilo druhou dílnu. Dále uvidíte druhý díl Ambroziádní zpovědny. A víte, co je dneska za den? Je neděle, ale my tu opět pro vás máme den trochu jinak. Takže my jsme přípravný kurz a chtěli bychom vám všem říct, že máme rádi jabka. Hrozně. A právě jsme jich nakradli. Asi 100. Protože my jsme kurz 100. 100 prostě. Je to zapnutý. Všechny vás moc zdravím a chci vám říct, že slyším vaše myšlenky. Tak si na mě dávajte pozor, protože slyším i to, co nemám. Všude po chodbách, po nocích, po ránu. A je to velmi zajímavé. Takže Karle, Jaruško a hlavně Maruško, to, co si myslíš, to je opravdu bomba. Je to tady super. Program je náročný, ale moc mi to baví. Tak. Dalo se těsto? Dalo se droždí? Droždí voda? Zamíchalo si to? Usmažilo se to? A všechno je to recept pana šéfa prezidenta Kobrleho, jo? Aby se vědělo, že on taky umí vařit. Máme ho moc rádi. Ahoj, Lukáši. Tímto prostředkem tě zdravíme, Lukáši. Chceme vám jenom říct, že tahle videospovědna je naprosto super, protože je taková tmavá a nejsou tu žádný pasti ani žádný pavouci. Je to tady moc fajn. Barevné komando se nevzdává a stále se boří. Dnes se rozhodlo pokořit jednu z našich 5 filmových tříd. Zajímá tě kromě filmu ještě něco? Hudba. Jak dlouho učíš na Ambroziádě? Už to bude 3. rokem. A hlídáš si pořádně svou kameru? Zatím nebyl nikdy jako důvod se o ní nějak zpravovat. Ahoj! Ahoj, mami! Ahoj, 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 Pájo, ahoj, Blážo, čau, mami, já jsem v telce, ahoj. Ahoj, já už tady vedle sebe právě teď mám vedoucí praktikantů Marii a náš tým by se jí chtěl zeptat na pár záludných otázek. Já bych se chtěl zeptat, jak je to teda s tvým zdravotním stavem, tím myslím tedy psychický. Tak stále se klepu, mám zvýšený tlak a občas i kulhám na levou nohu. Chtěl jsem se ještě zeptat, jak dlouho ti trvá vymyslet večer pro nás, pro účastníky Ambroziády? No tak vzhledem tomu, že dělám tady ty rozhovory, tak cca 4,5 hodiny. Kolik lidí se na takovém programu podílí při tvorbě, myslím? 2 až 3 maximálně. Je pravda, že chceš s praktikanty stavět kadibutku? Ne. No, tak jsme si říkali s praktikantama, že bychom z toho skladu, co zbylo, tak jako, že bychom stloukli nějakou kadibutku, aspoň nebo něco takového, jako abychom mohli vlastně ten suchý záchod měli prostě, já nevím, pak to praktikanti to budou uklízet každý den, jo, já jí to prostě zadám, tuhle práci, ale prostě to nejde. Ahoj, Lukáši. Já teda na Ambrošku jezdím už díl, ale workshopy jsou tady úplná novinka. Prosím tě, mohl bys mi prozradit, jak ti vůbec, co tě přivedlo na tu myšlenku zavést tyto workshopy?
Tak workshopy nejsou úplná novinka, už jsme to zavedli v létě a cílem toho bylo, aby ty lidi, kteří si zvolí nějaký obor, kterému se budou věnovat celý týden, měli aspoň tu hodinku a půl prostě možnost změnit úplně skupinu, změnit úplně téma a naučit se něco třeba úplně z jiného šálku kávy. Ahoj, prosím tě, jak těžká byla cesta, aby ses dopracoval na hlavního zástupce hlavního vedoucího? Tak to byla velká cesta, těžká cesta. Tak bylo to 7 let dřiny. Začal jsem jako mnozí zde na lektorském postu a asi ve mně byla vložena důvěra, že můžu dělat tuhle funkci, no. Tak bojuju. Vy si možná myslíte, že je to můj syn, že jsme si podobný, ale není to tak, jo. Žádná protekce, opravdu je to tady o dřině. Já jsem se těch ještě chtěla zeptat, jestli chceš zavést workshopy i na ambroziádách u moře a na horách? Tak tam asi ne, protože tam ta práce není tak intenzivní od rána do večera, takže tam právě to jsou vlastně nepřetržitě takový různý menší workshopy a je to propojený buď to s tím koupáním, anebo s lyžováním. Poslední otázka pro oba dva. Na jaký workshop byste se oba dva osobně zapsali? Můžete pustit. Já bych se napsal na workshop střihu tady k Lukášovi Kladníčkovi. Já bych se napsal tady ke kolegovi Kobrlemu na filmové herectví. Zdravíme vás u druhého pokračování vaší oblíbené soutěže Den trochu jinak. Dneska je den sladkosti a nás zajímá, jak zareagujete na to, když vám cizí člověk chce nabídnout bonbon. Samozřejmě bez sponzorů bychom se neobešli a tak takhle chceme poděkovat všem našim sponzorům. Pojďme se na to podívat. Ty se mi líbí, já tě chci, já tě chci.